Takže pokračujeme. Teďka videem 2 a řešíme problémy plísní v potravinách. Takže jsme si řekli o plísni Rhizopus, že ji máme v tempehu, takže určitě nejíst. A teď se třeba zaměříme na plíseň. Chtěla bych pohovořit hlavně o spergilech, chtěla bych pohovořit o penicilinových plísních a potom se, když tak dostaneme ještě ke kryptokokům a tak dále. To jsou taky plísně v ořechách a to jsou taky plísně, které jsou kokvasinkový. Ořechy a další různé mysli a podobně. Já se teďka zaměřím na plísně penicilinový, ale ještě předtím bych vám ráda řekla jednu věc, co je velice důležitý. Připomenu to, už jsem to zmiňovala, že ty plísně, když se zahubí, tak vytvoří mykotoxiny, které jsou prakticky největší karcinogeny společně s věrama v lékařské mikrobiologii. Tady máme třeba vycucnuté jeden, jsem si tady připravila pro vás, jmenuje se to aflatoxin, jeden z nejznámějších obrovsky nebezpečných aflatoxinů. Vlastně dá se říct, že ty aflatoxiny jsou velice toxický a patří mezi nejsilnější známé karcinogeny. Oni se metabolizují v játrech na určitý meziprodukty, které se nazývají epoxid, aflatoxin a tak dále, označení M, to není teď důležitý, ale co je důležitý, každá plíseň má svůj, když zemře, tak má svůj mykotoxin. Není obecně, že po každý to je jiná toxická látka, ale velice nebezpečná. Proto třeba někdo řekne, otrávil se po houbách, on se otrávil po tom toxinu, ne jako ty houby jako takový. Po její mrtvolce protože ta změní úplně potom strukturu. Ona se metabolizuje v játrech, jak jsme řekli, proto je potřeba, kdykoliv se zbavujeme plísní, k tomu dávat nějaký přírodní farmaka. Já v tomu vždycky dávám na střídačku. Tady od Mykomediky jaterní detox, anebo tady dávám z bylinných kapek tyhle játra. Jo, anebo tady dávám jaterní detox. Dá se použít i tenhleten. I prakticky existuje jaterní tady mykodetox. A teď řeknete, ježiš, tak to jsou plísně, ne, prosím, to jsou dřevokazní houby. Jo, to jsme si řekli, že to je úplně jiná skupina. Jo? A ještě k tomu tam nejsou jenom houby, on tam je, myslím, acerola, ještě tam jsou nějaký vitamin a tak dále. Je potřeba ten toxin dostat z jater pryč, protože ten toxin je kolikrát prostě jedovatější než ta plíseň. Ale plíseň musí taky z těla pryč. Já teda, když probíhá to odplísnění, tak já preferuju tohle. Mám pocit, že to lepší jako zabírá, ale pokud je těch plísní u člověka hodně, tak klidně se můžou dát obě tyhle přírodní farmaka najednou. Vůbec není problém. Aby se ty toxiny, to, co zemře, dostali z těch jater pryč. Při tom vlastně očišťování organismu od plísní, když ta plíseň zahyne, protože to si ještě řekneme, jak vlastně co použít proti jaký plísni. Já mám takovou dělanou jednoduchou kůru, jak jsem vám říkala, 1 moucha, 100 ran. Jo? Ne, že tady budu mít 50 kapek, ne, já chci 1 kapky a vyhubit 20, 30, 40 plísní. Jo? To je moje kréda, na tom jsem pracovala celý rok a vymyslela. Takže já tady mám třeba udělanou speciální kůru, kterou já třeba osobně točím 1 za 2 měsíce. Protože to nachytám, protože si tamhle něco dám, tamhle s ním cibuli a vždycky to tam úplně nevidíte. A to vám právě taky ukážu jeden typ plísně, která se jmenuje se Aspergillus a to je velice taky nebezpečná, hlavně ten její toxin, říká se jí černá plíseň. No, teďka jsme si řekli něco o tom, že se metabolizují v játrech, proto je potřeba ty játra pročišťovat. Všechny se metabolizují v játrech. Jenomže některé toxiny jsou víc toxické, některé míň.
Takže z jakých plísní vznikne třeba ten aflatoxin. Jo? Ten aflatoxin je třeba z aspergillů. Aspergillus je aspergillus je plíseň, která je v plodině. Může kukuřice, může být čirok, v rýži, pšenici v různých typech olejninách, v arašidách, v sojových bobech. V sojových bobech máme i namodifikovaný právě kandidy, jak se řekne rugóza a tak dále, ty jsou kvasinkový. Tohle není kvasinková plíseň. Aspergillus to je plíseň prorůstající. Jo? Mycelinová ta prorůstá v organismu. A těch se zbavit je daleko horší, to je větší problém. Jinak, co to ničí, to si pak budeme říkat, ale už vám to řeknu, tenhle bedrník. Jo? Bedrník nať. A ten ničí i klostridie. Jo? Takže to říkám, mám jednu ránu a už to vím, že to zničí. Veškeré klostridie, těch je snad asi 15 druhů. Dokonce mám jednu botulinum, to jsem vám tady taky přichystala. Nevím, jestli to bude vidět, já doufám, že jo. To jsem ještě kdysi, vidíte tadyhle takový to černý, tak to je Clostridium botulinum, to je ze špekáčku. To jsem kdysi zavařovala lečo, to jsem ještě pojídala ty chudáčky, nebo žátka, zvířátka nemocný, to jsem vůbec jo, zbožený. A tohle z toho jsem zavařila, to je nevím kolik let, prakticky by to bylo použitelné. Kdyby tam nebyl špekáček, který byl úplně zdravý, jo, jako úplně zdravý, čerstvý, zavařený, jenže on obsahuje už vlastně ten mikroorganismus. A jelikož je Clostridie, jak jsme si řekli, že ji nemůžeme chytit, protože Clostridie, botulinum, tetanus a tak dále, oni jsou všechny anaerobní. Máme bakterie aerobní a anaerobní. Aerobní potřebují vzduch, anaerobní na něm právě chcípnou. No a ona, když ten špekáček měl ten zárodek a já jsem to zavařila, tak se vlastně tím zavařením ten vzduch dostane pryč, takže tam vznikne anaerobní prostředí. No tak se to tam hezky namnožilo. To kolikrát, když byste takhle tu konzervu otevřete, tak vidíte třeba na víčku takový černý, ježiš, to je nějaký černý, co to, tak se to oškrábne, tohle se oddělá a jedem. No a už to máme v sobě, takže pak to takhle roste v nás. Tady je ta částice proto, protože jak se s tím hejbalo, tak ono se to jakoby utrhlo z toho, takže to je vlastně rozprostřený, to černý, ta botulinum je po celém tu lečo, to tady mám jako ukázku. Jo? Takže tím chci říct, že tohle všechno, tyhle klostridie to umí zahubit a ještě to zahubí právě ty aspergily, všechny. Tak, teď vám teda ukážu to překvapení, ale šla jsem koupit dneska cibuli do Lidlu. A to je všude, jo, jenom když jsem byla v Lidlu, to už koupíte v Kauflandu tamhle. Někdy se vám daří, někdy tam mají dobrou. No, dneska to byla katastrofa, takže tohleto je, prosím vás, Aspergillus niger. Černá plíseň, kropidlách, ještě říká. A ono to vidíte i na druhé straně, jen taková, můžete to vidět někdy jenom načernalá trošku a už to tam je. Nebo když to nahoře zmačknete, takový naměklý, odloupnete a ono to není úplně černý, ale je to on by to potom zčernalo. Takže prosím vás, tohleto třeba tvoří potom, takže dojí syrovou cibulou, to je jedno, syrovou nebo vařenou, protože ten toxin se tam potom stejně dostane. Takže z toho potom vzniká ta mrtvolka, ten aflatoxin, jo, který nám potom dělá i další problémy v organismu. Jinak, když tu plíseň sníte, tak ve vás roste, jako na ty cibuly, úplně stejně. Jo? Ale pak třeba pojíte, zapít třeba jablečný ocet si dáte nebo něco a ona částečně může odumřít a vzniknout ten toxin, mykotoxin, který vám začne dělat třeba potíže, alergické reakce. Prosím vás, astma, alergie, všecky, úplně do jednoho mají vedoucí party právě plísně, respektive jejich mrtvolky, neboli mykotoxiny. Takže není řešení přeci dát
nějaký ventoliny a podobně. Není řešení dát prášek, který zabraňuje alergické reakci, protože oni prakticky zabrání tomu, že alergická reakce, že imunitní systém se začne bránit přehršli těch toxinů. No a nezačne se bránit, když utlumíte vlastně ten imunitní systém. Takže ve vás se množí se ve vás plísně, veselé si tam žijou tyhle organismy, no to už tady organismus není, je to toxin, který už prakticky není za mě organismem, ale v tom těle je a dělá tam ty karcinogenní procesy, je potřeba ho dostat z těla pryč. To je další věc, jo. Já jsem třeba teďka vám ukázala bedrník, který umí zahubit nejen tu Clostridiu, ale umí i tyhle ty aspergily, jenže neumí si poradit s toxinem. To je další věc. Jak dostat ten toxin z těla? Já vím, že na to funguje výborně medvědí česnek, jo, určitě medvědí česnek je fantastický ve velkým, ale ještě lepší na to mám a to teda je specialita, co tady mám, to nikde nekoupíte. Je to full humic, je to absolutně 99,999%, že nic není 100% v tomhletom. Takže je to vyčištěná kyselina huminová. Kyselina huminová, to se těží, jo, v různých končinách a tohle to je, myslím, někde z Ruska nebo od Maďarska tam a je to absolutně vyčištěný, protože to má takový speciální vazby, kde prakticky, jak bych to jednoduše řekla, když to vyčistíte, ono se to chová jak solný magnet. To sníte tabletu, čistit, úplně vyčištěný a ono to prostě lape chemické látky, ono to lape toxiny, mrtvé buňky, všechno to jde z těla neuvěřitelně pryč. A tohle to, jak má ty účinky. A jelikož to má ty vazby a má to potřebu jakoby na sebe vázat, tak ono se to musí vyčistit, protože z té země tam jsou těžký kovy v tom nalapaný. Já to třeba nedoporučuji nikde kupovat, protože tohle vím zrovna od lidí z laboratoří, s kterými spolupracuju. A to jsou takové jako menší laboratoře, které bych řekla, nedělají kvantitu, ale perfektní kvalitu. Takže třeba tohle je produkt, který já jinak nemám žádný e-shop, nemám nic takového, nezabývám se s tím, ale kdybych opravdu viděla a věděla, že někdo na sobě chce pracovat, jede kůru a tak dále, tak tohle jsem schopna se domluvit a tohle to prodat. Jinak je tam 10 tablet, mám vyrezonováno, že 30 tablet z vás dostane úplně všechno. Těžký covid, tuť a tak dále. Měla jsem tady paní doktorku, teď už je to moje kamarádka, je to tak 2,5 roku, protože já tohleto jim hodně dlouho. A to už poznáte po 10 tabletách, tu obrovskou změnu. Jo? Když jsem já to tenkrát začala užívat, že ten vlastně kontakt na tu laborku jsem dostala přes ní, to byla neuroložka, nebo je to neuroložka, je to i zároveň doktorka fyzioterapie. A ona tady seděla a povedala, jestli mám zjistit v mozku arzen, kadmium a rtuť. Povedám, no to se dělá telegraci, takový samědy. A ona no to tam ale je, to tam má každý. No, takže jsem to zjistila, oni v patogenní koncentraci. Já říkám, to není možné, protože žijete. To není možné, to tam má každý. Z čeho myslíte, že je roztroušená skleróza? Z čeho je Parkinson? Z čeho je ADHD? No tak neuroložka, že jo? Tak ji hodně posunula. Takže ona, když odjela, jsem se směřila sama, říkám, já to tam mám taky. No a začala jsem s tím medvědím česnekem a ona potom následně mě zkontaktovala, no a tohleto jsem začala užívat a tady jsem začala rezonovat, tak už po 10 tabletách jsem zjistila, jak jinak přemýšlíte, jak se najednou sklidníte, jak věci, které vás jako rozčily třeba, tak vám jsou teď k smíchu, jo. A prostě to jedna paní mě zase řekla třeba potom po 10 tabletách, že se úplně jako rozjasnil mozek. Prostě fantastický, to má účinky. Můj syn třeba říká, mami se potom lepší učí. Takže po 30 tabletách je z těla pryč arzen, kterým nám běleje rejži, a dává se ještě do nějakých postřiků. Kadmium je v postřicích a další těžký kovy. Takže určitě
Teďka budeme se dál povídat následně v dalším videu.